když jsem dřív něco napsal, abych to sdílel s ostatními, stačilo málo a informace byla pryč. Dnes ale to tak jednoduché není. Jak se jednou něco na internet chytne, můžete si být jistí, že už to nesmažete. Proto raději vždycky dobře zvažujte, jaké soubory a hlavně kam nahráváte. Správnou volbou míry jejich soukromí můžete předejít možným trapasům. Internet nás naučil otevřeně sdílet svůj život s ostatními uživateli. Než však dáte někomu cizímu nahlédnout pod pokličku, bezpečně se ujistěte, že se ani on, ani vy nespálíte.